Dobrý den. Slíbil jsem vám, že se podívám na úspory v rozpočtu města Písku. Velká položka, za kterou v městě platíme, je právě obsluha MHD, téměř 20 milionů korun ročně. My jsme se podívali na data, která nám poslal dopravce, a usoudili jsme, že opravdu některé spoje nejsou vytížené, naopak některé potřebují posílit. Proto přistupujeme ke změně od 11. června, která přinese redukci některých nevyužitých spojů, ale i zavedení nové linky číslo 7 směrem na Živec. Uspoříme tím přes 500 000 korun ročně, které využijeme na rozvoj našeho města. Na Živec bude jezdit malý elektrobus. Linka číslo 7 je standardní linkou, to znamená, můžete využít vaše kupony, platí i slevy, které využíváte po městě Písku. Bude jezdit na trase vlakové nádraží, autobusové nádraží, Budovcova, Velké náměstí, Harantova, Logry a právě Živec. Kdekoliv můžete na tuto linku také přestoupit a tím se linkou číslo 7 dostanete právě sem nahoru. Co si do Píseckých hor přinesete, to si odneste, včetně vašich dětí, ale hlavně odpadu. Děkuju.